Komárno po 20 letech svobodného života. Dílo akademické sochařky Lídy Cvengrošové bude připomínat dny osvobození města. Přes 200 lodí, které vyrobili komárenští loďaři, brázdí vody sovětských řek a kanálů. Na dvou z té druhé lodi bude kapitánem Anton Andrejevič Charčiko. V jubilejním roce vyrobí v Komárně ještě dalších 30 plavidel.